Om Namo Bhagavate-vasudevaya. And we're reading from Canto 2, Chapter 3, Devotional Service, the Change in Heart. Text 21. Čteme z 2.3.21 šestá oddaná služba Změna v srdci. Barah parampata kirita jushtam apyutamangam nanaming mukandam shavakorono kurute saparyam harir lasat kanchana kankanova. Translation by His Divine Grace Srila Prabhupada Ki. The upper portion of the body, though crowned with a silk turban, is only a heavy burden if not bowed down before the personality of Godhead, who can award mukti, freedom. And the hands, though decorated with the glittering bangles, are like those of a dead man, if not engaged in the service of the personality of Godhead, Hari. I když je horní část těla korunována hedvábným turbanem, je jenom velkou zátěží, pokud se neklaní před Pánem, který uděluje mukty, vysvobození, a i když jsou ruce ozdobeny třpitivými náramky, jsou jako ruce mrtvého člověka, pokud neslouží osobnosti božství Harimu. Hare Krishna. Today we continue our discussion on thoughts of Shaunaka Rishi. Dnes budeme pokračovat v naší diskuzi o nápadech Shaunaka Rishiho. And he further discussed how everything in this world which is desired for, but if it is devoid of devotional service, is just heavy burden. On tady diskutuje všechny věci, po kterých lidé touží v tomto hmotné světě, ale které bez vědomí Krišny jsou jenom ozdobami. And they will help us to sink into the depths of material ocean sooner and quicker. A jenom nám pomůžou se ponořit do hloubek toho materiálního světa. Oceánu hmotného světa. Yes. So we should never try to collect things separate from the service of the Lord. Neměli bychom se snažit hromadit věci, které jsou oddělené od nejvyššího Pána. Otherwise they will help us to destroy ourselves. Protože oni nám jedině pomohou zničit sami sebe. That means wealth separate from the Lord, or beauty separate from the service of the Lord, or anything like this. Do toho patří krása nebo bohatství, které jsou oddělené od nejvyššího Pána. From the service. Od jeho služby. Yes, it's important to understand this, because I have heard many times from devotees even that yes, I will now devote myself to business, and when I have a lot of money I can go and just meditate in Vrindavan or somewhere. To je důležité vědět, protože jsem mnohokrát slychal od daných, že tu myšlenku, že teď budu pracovat, udělám si svůj biznis a potom budu zpívat Hare Krishna, odstěhuji se do Vrindavanu, až vydělám peníze. Yes, but usually one who has such a mentality quickly becomes just memory of the devotees. A hodně často člověk s touto mentalitou akorát zůstane pak v paměti oddaných. Yes, he never reappears, or very rarely maybe for prasad. Sometimes. A už se nikdy nevrátí, anebo vzácně při prasádám. Yes, and completely stops all his devotional practices. A zcela přestane vykonávat oddanou službu. And we can see, it's much harder. We should know this. Much harder
if we once were a devotee and we stop practicing, to engage again in devotional practices if we stopped. Je to mnohem těžší, když jsme oddaní a pak s tím přestaneme, se znovu zapojit do oddaných činností. Yes, it's much easier to never be a devotee and begin Krishna consciousness than one who went astray and embarked the devotional practices again. Je mnohem snazší nebýt oddaný a pak začít oddanou službu, než být oddaným a pak začít a pak přestat a znovu začít. So there are many obstacles in devotional service. Existuje mnoho překážek v oddané službě. And these obstacles are meant just to make us stronger. Tyto překážky slouží k tomu, aby nás udělali silnějšími. I don't know, the Serbs have this proverb, I don't know if also here. What doesn't kill makes you stronger. V Srbsku existuje přísloví, co tě nezabije, to tě posílí. In Czech also. In Czech also, yes. So, but if we become weak and defeated by these obstacles, our hopes can be thwarted and destroyed. Ale když zeslábneme a nebudeme překonávat tyto překážky, tak naše naděje jsou u konce. Therefore, our acharyas put so much stress for us to understand what are the obstacles. Proto naši ačárové dávali tolik důrazu na to, abychom chápali, co jsou ty překážky. And Upadeshamrita, as we discussed yesterday, is beginning with these obstacles. A jak jsme diskutovali včera, Upadeshamrita popisuje, začíná s těmito překážkami. And first we discussed these urges of the body, and we discussed the three subtle urges of the body. Nejdřív jsme diskutovali nutkání toho těla a bavili jsme se o tom jemnohmotném těle. Urge to speech, urge of mind, and urge of anger. Nutkání mluvit, nutkání mysli a nutkání hněvu. Yes, and I think it's proper to stress about this urge of anger, because at the end we spoke that we can even engage all these in devotional service. We can engage anger in devotional service if we are controlled. That means that we control our anger, not that we are controlled by our anger. Je důležité mluvit o tom hněvu, protože jak my posledně jsme došli k závěru, že se to všechno dá využít v oddané službě, ale je potřeba být opatrný s tím hněvem, protože je potřeba, abychom ovládali ten hněv, a ne abychom my byli ovládáni tím hněvem. So, if we are not able to control our anger, then we just try to tolerate and not apply these service techniques. Když nejsme schopni ovládat ten hněv, tak bychom měli spíše tolerovat, než snažit se aplikovat tuto techniku. Yes. So, the other three, Vachavegam, Manasakrodavegam, Jihvavegam, Udarapasta-vegam, Etan vegani vishahitadira, Sarvam aprimam pritivim shashishyat. Yes, other three, Jihvavegam, the urge of tongue. Ty další tři, tak začínají to nitkáním jazyka. The tongue has deep urge to taste something sweetly and nicely and good food. Jazyk, on má velkou touhu ochutnávat něco dobrého, sladkého k jídlu. And
Of course, this is also dimension of speech, but Rupa Goswami already explained it separately as Vachavegam. A jazyk má ještě funkci taky mluvit, ale Rupa Goswami to vysvětlil separátně jako Vachavegam. So we should understand that this urge of tasting food is very strong. Měli bychom porozumět tomu, že touha ochutnávat jídlo je velice silná. And we should be able to tolerate this. Měli bychom být schopni to tolerovat. So we shouldn't eat more than we need. Neměli bychom jíst více, než potřebujeme. And this is also the next urge of our belly, of our stomach, urge of stomach to fill it unnecessarily. Další nutkání je nutkání břicha, které my toužíme naplnit břicho zbytečně. And we can check our conditionings if we are prone to too much tasting food and too much eating, if we have too much fat. Simple process. Fat. Můžeme si ověřit, jak na tom jsme, pokud máme třeba příliš tuku. Yes, so it's simple. We can check. I also, of course, preach to myself, not to you. Je to jednoduché, můžeme to ověřit. Říká, že káže i sám sobě, nejenom nám. On taky káže sám sobě, nejenom nám. Yes, so we should be very careful. And then is the urge of genitals. A poté je touha genitálií. And of course, this is considered also one of the strongest urges of a conditioned soul. To se také považuje za jednu z nejsilnějších tužeb podmíněné duše. And we also know that eating, sleeping, mating, and defending are the most basic needs of the body. Jak víme, tak jezení, spaní, obrana, sex, to jsou hlavní potřeby těla. And if they are not engaged properly in devotional service, they are detrimental for the soul. A pokud nejsou správně zaměstnáni v oddané službě, tak způsobují úpadek oddané služby. Yes, because they put our soul in bondage to this body. Protože způsobují podmínění té duše v tomto těle. Because we all want to exist. Protože všichni chceme existovat. This is our nature, to eternally exist. Je naší přirozeností věčně existovat. And as long as we identify with this body, we want to exist on bodily level. Dokud se stotožňujeme s tímto tělem, chceme existovat na tělesné úrovni. And at the same time, we don't want just to exist, but to exist perfectly happily. Nejen, že chceme existovat věčně šťastný. And of course, according that the body would be happy, that means the body has to enjoy. A aby tělo bylo šťastné, tak tělo si musí užívat. Yes, the body shouldn't suffer. Tělo by nemělo trpět. So, and therefore, these modern ideas that we shouldn't curb our needs stems from this identification with the body.
Takže ten moderní nápad, že bychom neměli omezovat své potřeby, tak pochází z toho stotožňování s tělem. And as long as we are subordinate to the needs of the body, we, according to Srila Prabhupada, we are animals. A pokud se podřídíme potřebám toho těla, tak podle Šrily Prabhupády jsme zvířata. Yes, nothing else than animals. Nic víc než zvířata. Because animal also, its only purpose is to maintain this body happily and forever, if possible. Protože smysl života zvířete taky je jenom udržet to tělo Happily and forever. šťastně a na věčnost. Yes, so if this is also our purpose, then we have animalistic mentality. A to je taky náš cíl života, pokud máme zvířecí mentalitu. So it's very important to understand first that we are not the body. V první řadě je důležité pochopit, že nejsme toto tělo. And not subtle or gross body. Ani jemné, ani hrubé tělo. And therefore Prabhupada, in the beginning of Krishna consciousness movement, he always stressed this one verse, Tihinosmin yata dehi kaumaram yovanam jara tata dehantara praptir dirastatra namukheti. Proto Prabhupáda často cituje tento verš, How the soul is eternally existent and just passing through different phases of the body. o tom, jak duše je věčná a jenom cestuje z jednoho těla do druhého. So this urge of tasting food and filling our belly and of sex is extremely strong. Tohle nutkání, užívat si jazyka, plnit si břicho, užívat si sexu, tak to je velice silné. And we should also not forget this other urge of protecting ourselves. A neměli bychom zapomínat, že další nutkání je bránit sami sebe. Yes, this defending or fear, many times explained, is bhaya, actually it's fear. Obrana neboli strach Is extremely strong. So we can practice, and I read from Srila Prabhupada's commentary and also in Chaitanya Charitamrita by Krishna Das Kaviraj Goswami, that we should practice not defending ourselves. Měli bychom tedy praktikovat, to jsem četl taky v Chaitanya Charitamritě od Krishna Das Kaviraj Goswamiho, že bychom měli praktikovat nebránit sami sebe. Yes, of course, with Krishna consciousness, not some separate technique. Samozřejmě s Krishna vědomím, ne nějakou jinou technikou. So we should understand that we are Krishna's servant, and that whatever is Krishna is putting on our way, or some accusations that we receive unjustly, are all meant for our purification. Měli bychom vědět, že jsme Krishnův služebník a jakékoliv narávky nebo provokace, tak bychom měli považovat jako Krishnu, dar od Krishny, abychom mohli vlastně se očistit. Yes, and it's mentioned that tenu kampansu samikshamano bunjana evatma kritam vipakam hritvakva vrubir vidadanamasti jivetayo mukti padi sadayabak. That devotee is very grateful to Krishna for whatever happens to him. Je řečeno, že oddaný je velice vděčný Krishnovi za cokoliv, co se mu stane. So it's really important that you try not to defend yourself if possible, because this is one of the hardest exercises. Proto je velice důležité, aby jste se snažili se neobraňovat. To je velice
těžké cvičení tohle. Because if someone accuses us of something that we haven't done, usually the process is that we jump, no, and explain ourselves to everyone that they should know that I didn't commit this. Or even if I did do it. Protože když nás někdo obviní z něčeho, co jsme neudělali, tak většinou ta reakce je, že vyskočíme a obráníme se, i když jsme to třeba Yes. jsme to třeba udělali. But we should be very humble and tolerant. Ale měli bychom být velice pokorní a tolerantní. Because only then we can connect to the holy name. Jedině pak můžeme se spojit s svatým jménem. Yes, therefore Lord Chaitanya put so much stress on this verse, Trinada Pisnichna Taroriva Seshana Manina Manadina Kirtanya Sadahari. Proto Chaitanya Mahaprabhu tolik zdůrazňoval tento verš. That we should put this verse on the thread of the holy name and wear it around our necks all the time. Tento verš bychom měli nosit kolem krku na provázku svatého jména. So never forget this verse, to be more humble than the blade of grass and as tolerant as a tree. And never expect respect for yourself and be ready to give all respect to others. Nikdy bychom neměli zapomenout být pokojnější než tráva, snášenlivější než strom, vždy dávat všem úctu a neočekávat úctu sami pro sebe. Yes, this is very important because how can one be more humble than the blade of grass? To je velice důležité, protože jak může být osoba pokornější než stéblo trávy? What do you think? Lie on the pavement. Lie on Co the myslíte? pavement. Třeba So, ležet na so you should lie on the pavement all the time, Koníku. 24 hours a day. Bylo by But dobré is there ležet any other idea? 24 hodin denně. Be more humble than others, be more lower than others. Okay. You Learn how to levitate. Yeah, someone Well, you mentioned before the non-protesting. not protesting. Yes, this is also important. You wanted to say something? Think of ourselves as servants. Consider ourselves as servant. Yes. To be obedient to the Lord's instructions. To be obedient to the Lord's instructions. Poslušní příkazu Pána. Yes, all these are very important. Všechny tyto rady jsou But- důležité. Žádné ego, tak mít žádné ego. Don't have false ego. Yes. Also, the grass doesn't speak nonsense. Grass doesn't speak nonsense. Yes, very important. A když na někdo šlápne, tak se znova narovná. A whenever someone steps on grass, it comes back up. Okay. Yes, all what you have said is true. But we should know the dynamics of grass. Všechno, co jste řekli, je správně a měli bychom znát taky dynamiku té trávy. Once in the primary school, they took us to see some film. Jednou na základní škole nás vzali podívat se na film. And in this film, it was very nice spring sunny day. A ten den to byl velice pěkný jarní den. And sluneční. and the birds were chirping, and there was a green meadow, idyllic. A ptáci zpívali, byla tam zelená louka, idylická And sun was shining. a slunce svítilo. So very peaceful and nice atmosphere. Velice klidná, dobrá atmosféra. And then the camera zooms into the grass. A pak ta kamera vlastně přiblíží na tu trávu. And there is bloody war going on. Tam probíhá krvavá válka. A tam, díky, probíhá tam krvavá Yes. válka. And
one insect is devouring another insect. Jeden brouk tam požívá druhýho brouka. And one grass is fighting for its space with another grass. A jedna tráva tam bojuje o místo s druhým stéblem trávy. So the whole existence in the grass level is just bloodshed and war and devouring one another. Takže ta celá existence, to je jenom krveprolití a boj o přežití. So we should know that every blade of grass is struggling for its existence against all odds. Měli bychom vědět, že každé stéblo trávy bojuje o přežití proti všem nástrahám. But we should understand that our existence is not on the bodily level. Měli bychom vědět, že naše existence není na té tělesné úrovni. So don't try to defend your material existence. Nesnažte se obránit svoji materiální existenci. Yes, because if we try to defend our material existence, yes, I didn't do this. Someone else did it, and even if we did it, we many times blame another. Pokud se budeme takto bránit, já jsem to neudělal, někdo jiný to udělal, tak nebo někoho druhého vinit. Just to protect our existence. Jen abychom obránili svoji existenci. Yes, so we should be very careful to rise above this urge to protect our existence, material existence. Měli bychom být velice opatrní, abychom se povznesli nad tuto touhu obraňovat svoji vlastní materiální existenci. And therefore it's very important to go deep in our spiritual existence, otherwise it's impossible to give up our struggle for material existence. Proto je tak důležité jít hloubš v naší duchovní existenci, abychom se zbavili pojetí materiální existence. And this is possible only through deep chanting of the holy names. A to je možné jedině hlubokým zpíváním svatých jmen. Not possible otherwise. Jinak to není možné. So go deep in your japa. Go deep. Jděte hloubš ve svojí džapě. And connect with the holy name. A spojte se s svatým jménem. That means that you don't interrupt your japa unless it's extremely necessary. You have to go to respond to the call of the nature or something urgently. To znamená, nenechávejte se rozptýlit při své džapě, pokud třeba nepotřebujete odpovědět na volání přírody. And never interrupted by scrolling on your phone. Nikdy se nenechte vyrušovat telefonem a prohlížením si telefonu. Or speaking to other devotees during your japa. Nebo mluvením dalším oddaným během džapy. Or don't do anything, just focus on the holy name. Nedělejte nic jiného, jen se soustřeďte na svaté jméno. If we don't connect with the Lord through our japa, our life is wasted. Pokud se nespojíme s Pánem skrze džapu, tak náš život je k ničemu. Yes, just wasted. Then we think that the process of Krishna consciousness is something mechanical. Je to vlastně k ničemu, potom si budeme myslet, že proces vědomí Krišny je jenom mechanický. But it's not. It's the process of changing our heart Ale není to tak, je to proces změny srdce and nothing else. a nic jiného. Therefore, it's called Krishna consciousness movement, not Krishna mechanical process movement. Proto se tomu říká Krišna vědomé hnutí a ne Krišna mechanická změna. Yes. So Mechanický proces. I will stop here because it's late. Is there any question, a comment? Yes, please. Slyšeli jsme, že bychom neměli si dělat starosti s obranou našeho materiálního těla nebo existence, ale Vedy popisují 7 druhů agresorů
které by měly být neprodleně zničení. Tak We- jak se to s tím souvisí? We heard that we shouldn't defend too much our material existence, but the Vedas describe 7 types of Aggressors, attackers yes. That can be killed. that can be killed. Yes. So how does it relate, Prabhu? Yes. We should understand that Vedas deal with different types of consciousness. Měli bychom chápat, že Védy popisují různé druhy vědomí. And this particular instruction, we should apply it in with proper understanding. Tento pokyn bychom měli aplikovat se správným pochopením. Yes, if it's our duty, we should of course kill the aggressor immediately. Pokud je to naše povinnost, měli bychom ihned zabít agresora. But with the consciousness not to protect my existence, but to serve the Lord. Ale s tím vědomím, že nebráníme svoji existenci, ale sloužíme Pánu. To kill the aggressor just to protect your existence is Artha Shastra. Zabít agresora jenom za účelem obránění existence, tak tomu se říká Artha Shastra. Yes, but to kill aggressor as Krishna's servant is Bhakti Shastra. Ale zabít agresora jako služebník Krišny, tak tomu se říká Bhakti Shastra. Yes, so we should always stay on the platform of a servant. Měli bychom vždy zůstat na úrovni služebníka. And this is the question of our consciousness, not the question of our actions. To je otázka našeho vědomí a ne našich činností. So we should protect by all means existence of other devotees. Za každou cenu bychom měli obraňovat existenci dalších oddaných. But we should not struggle very much for protect our own existence. Ale neměli bychom moc se snažit obraňovat svoji vlastní existenci. Of course, we should know that also our body is Krishna's property. Měli bychom také vědět, že naše tělo je Krišnův majetek. So we should take good care of Krishna's property. Proto bychom se měli pěkně starat o Krišnův majetek. So we should take proper food, enough quantity, not too much, not too little. Měli bychom přijímat správné množství jídla, ne moc ani ne málo. And Prabhupada explains our food should be in the mode of goodness. A jídlo by mělo být v kvalitě dobra. And it's explained in 17th chapter what foods are in the mode of goodness. A je popsáno v 17. kapitole, jaká jídla jsou v kvalitě dobra. And what good is food is in the mode of passion and what is in mode of ignorance. A jaká jídla jsou v kvalitě vášně a jaká v kvalitě nevědomosti. So you should check there if you don't know and apply it in your life. Pokud nevíte, měli byste se tam podívat a aplikovat to ve svém životě. And you should also exercise regularly. Také byste měli často cvičit. Yes, otherwise your body will not be properly maintained. Jinak vaše tělo nebude správně udržované. That means that you neglect Krishna's property. A to znamená, že se nestaráte o Krišnův majetek. So yes, regular proper exercise is also needed for proper maintenance. A pravidelný, správný cvičení je také důležitý pro udržování těla. Hare Krishna. Any other question? Yes, please. Nějaké další otázky? Excuse me, we are out of time. All the time. Just shortly, I did not catch that point with the blade of grass. Yes, blade of grass is protecting its existence, and this is its purpose of its struggle. But our purpose should be just service of Krishna. Yes, yes. Hare Krishna. Ten bod s těm trávou. We can discuss later, maybe. Okay. Já se omlouvám, jestli mě to uniklo. Jo. Že
Ta tráva taky obraně. Ať se přiloží to, co bylo řeknuto předtím. Shila Prabhupada ki jai, Gaura Bhakta Vrinda ki jai, Nitai Gaur Premanande Hari Bol. Please accept my humble obeisance.